Svatováclavský víkend již tradičně přilákal tisíce návštěvníků do Rožnova pod Radhoštěm na podzimní zahrádkářský veletrh Valašská zahrada 2019. Podzimní Valašská zahrada se koná vlastně v termínu na konci září, kdy dochází ke sklizni, takže většina zahradníků už hodnotí to, co celý rok udělala. My jsme k vám dovezli domácí marmeládky, sirupky, pečené čaje. Manžel je taky včelař, takže máme nabídce med od našich včeliček. Všechno vlastně vyrábíme ručně, nepoužíváme žádnou chemii, žádné konzervanty, takže takový návrat k přírodě. Už jsme tady po několikáté a rádi se tam vracíme, protože už máme tady své zákazníky, kteří za námi rádi chodí. Kromě výpěstku ovoce a zeleniny prodejci nabízeli širokou škálu podzimních květin, okrasné keře, dřeviny, sazenice, nechyběly ani typické podzimní dekorace. Prodávám věnečky, které jsou určené k výzdobě hrobů, nebo i dveří, srdíčka, kytky. Líbí se mi tu, jsou tu dobří zákazníci, je tu dobrá pohoda, opravdu je to velmi pěkné. Program podzimní části Valašské zahrady je již třetím rokem zpestřen soutěží Co jsme si zavařili, to si také sníme v domácích zavařeninách. Někteří soutěžíci se nám tady opakují, jsou to pravidelní návštěvníci, ale přicházejí samozřejmě i noví. Dneska jsme měli 9 vzorků, které jsme hodnotili. Je tam hodnocení jednak amatérské, to znamená, že hlasují návštěvníci, a jednak odborné, kdy hlavním porotcem je kuchař Ondřej Slanina. Ochutnával jsem, byl jsem spokojený, byly tam věci, které mě překvapily, jak milé, tak i nemilé teda. Ale jako svý vítěze jsem si tam našel. A komu se dařilo nejlépe? 12 bodů získává vzorek číslo 4, pomerančová marmeláda paní Lidušky Pernické. Blahopřejeme moc, zatleskejte všichni. Já taky gratuluji. Ve své kuchařské show doplněné ochutnávkou předvedl známý kuchař úpravu vepřové panenky a candáta s dýňovým pyré. Mlsné jazyčky nepřišly zkrátka ani u dalších stánků. Nabízíme samozřejmě naše keramické grily plus ochutnávku z těchto grilů po celý den. Jsme na Valašské zahradě podruhé a jsme velmi spokojení, protože za prvé jsme z tohoto regionu a jsme kousek odsud ze Zubři, kde má sídlo naše firma. A spokojení jsme velmi, protože je tu velká účast. Spokojení byli i návštěvníci, kteří se do rožnovského sportkempu sjeli ze širokého okolí. Přijeli jsme z Nového Jičína, jezdíme tady pravidelně na jaře i na podzim a tak se vždycky podívat, vždycky se něco najde, co zaujme. Děti zaujalo malování na obličej, oblíbený skákací hrad a třeba i tato hezká ovečka.